Naši cestu, která nás zavede do západní části Hostýnských vrchů, zahájíme u nejmalebnější zříceniny na Moravě, hradu Lukova. Jako všechny hrady stojí na vysokém kopci a stoupání v horkém letním dni nám dalo zabrat. Hrad byl postaven ve 13. století jako jedna z pevností střežících zemské hranice a na konci středověku byl opuštěn a téměř zanikl. Jeho ruiny pohltil les. Díky hradnímu kiosku přečkáme bez úhony vrtochy klasického valašského léta. O znovuzrození hradu se zasloužil dnes již zesnulý Indiana Jones české archeologie doktor Jiří Kohoutek a samozřejmě spolek přátel hradu Lukova, který jej zdarma již desítky let opravuje. No a my, osvěžení májovým deštíkem, pokračujeme směrem na Držkovou. Lesní cesty, nebo spíš pěšinky, nás vedou místy, kam lidská noha vkročí málo kdy, přestože se jedná o značenou turistickou stezku. Ještě než se napojíme na hlavní hřeben, budeme muset klesnout do údolí. Pak zase vystoupat. A to ještě několikrát, proto bude dnešní převýšení větší než v Beskydech. Na Držkovou pozor, žijí tu nerudní zemědělci a když sjedete ze značené stezky, jdou po vás s vidlemi a nadávkami. Proto zřejmě ten název. S Majdou se zvětšníme na vrzavých skalách, kde podle pověsti sídlí drak, střežící poklad. Slepencové útvary mají své jméno podle zvuků, které vydává vítr proudící mezi skalami. To už jedeme po první hřebenovce v nadmořské výšce 500 až 600 metrů. Cesta je to poměrně náročná, s několika krásnými vyhlídkami. Hostýnské vrchy jsou malebné pohoří na sever od Zlína, mezi Holešovem a Vsetínem, za kterým na ně navazují Vsetínské Beskydy. Tam už jsme byli před pár lety. Dnes jedeme tou méně navštěvovanou částí, ale tím lépe, aspoň se nemusíme proplétat mezi davy turistů. Baťková chléviska. Strašlivá kůrovcová kalamita postihla zejména severní část hor. Tady jsou ještě lesy husté a prakticky nedotčené. Jo, to by jeden neřekl, co vyvolá nezasahování proti broukovi před lety na Šumavě. I když někteří to už tehdy říkali. No nic, teď nás čeká nejvyšší bod hřebene a hned za ním překvapení. Ratibořský Grůň. Tím překvapením jsou traily Bajkarény Vsetín, v době naší návštěvy poněkud zanedbané. Sjedeme si trpaslíka. Tak tohle bylo zasloužený. Bajkaréna Vsetín byla založena v roce 2014 a jejich 7 single tracků Hájenka, Pytlácký, Templářský, Trajlala, Trpaslík, Duhový a Mraznice má celkovou délku 10 kilometrů. Trpaslík je nejkratší z nich. Následuje 6kilometrový sjezd do údolí, snad ještě lepší než předchozí trail. Hošťálkové
která je přesně v polovině naší cesty, stojí jeden z nejlepších hostinců, které jsme kdy navštívili. Tak holky, servus. Servus. No, posuďte sami. Panenka na grilu, guláš, znojemská, kuřecí stehenní řízek, lívance. Jen nám teď asi ve stoupání na další hřeben bude trochu těžko. Ale pořád lepší, než se živit proteinovými tyčinkami. A už zase prší, to je prostě typické valašské léto. Přes známý skiareál Troják jsme se strmým stoupáním dostali na vrchol, kde stojí pomník tragicky zesnulé Alenky Bábkové. K události došlo v únoru 1947, kdy se 11 bývalých spolužáků vydalo na lyžích na třídní sraz. Mezi nimi i pozdější slavný režisér Karel Kachyňa. V husté vánici zabloudili, 2 skupinkám se podařilo zachránit. 3. musela přenocovat ve sněhu v lese a nebohá Alenka i přes pomoc spolužáků do rána umrzla. Od vyhlídky na svatý Hostín, kam se podíváme v jednom z příštích dílů, si užijeme prudký sjezd do údolí do obce Ráztoka. Mysleli jsme si, že opačným směrem to na kole nikdo nevyjede, ale potkali jsme pár drsných valašských bajkerů, kteří nás vyvedli z omylu. Tak týni, servus. Servus. Už nám zbývá jen pár kilometrů do cíle a máme toho dost. Ale ještě se nám podařilo zachránit osamělého cyklistu, kterému se přetrhl řetěz. My totiž zásadně vozíme nýtovačku. A než se proklestíme zarostlými cestami na Lukov, pozveme vás ještě na drsný okruh Plaskou Pahorkatinou, kam se podíváme příště. Co je tohle za cestu, kdy tady budou divočáci? No snad ne. Servus!